lidi, vítám vás z mého nového videa. Dnešní video bude týpek společně s bicepsem a teď mě čeká cesta do Liberce autobusem, protože vlaky mi nejezdí, že jo. Ale dobře, takže se asi uvidíme na cestě do domu. Čist. Krátká vsuvka. Zapomněl jsem si natočit předešlý sety, takže mám jenom top set u tohohle cviku, ale tak to doufám, že vám nějak nebude vadit a že si užijete tuhle sérii a i zbytek tohohle videa, tak jako já si užívám editování tohohle videa. Já si myslím, že můžeme jít na video a jdeme cvičit, ne? In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm all alone there now, in our special place, waiting for you to come to see me, but you never did. What you do, just sit again.